Asus tady na Mobileworld kongresu společně se Samsungem představili tablet, se kterým se dá telefonovat. Tady máme teďka před sebou Asus PhonePad, který byl představený právě v pondělí na tiskové konferenci. Samsung potom představil vlastní Samsung Galaxy Note 8.0, který má také telefonní modul a tady se s ním dá telefonovat. U PhonePadu je to stejné, akorát má trošku menší úhlopříčku displeje 7 palců a je tady IPS displej s rozlišením 800 na 1280 obrázkových bodů. Asus PhonePad je poměrně zajímavé zařízení. Asus slibuje, že vlastně při používání vydrží tenhle ten tablet až 9 hodin běžného provozu, což je celkem slušný výsledek. Co se týče použitého hardwareu, tak hnacím motorem se tady stal procesor Intel Atom s taktem 1,2 GHz. Ten procesor má přímo označení Z2420, jestli se nepletu, a potom operační systém má k dispozici 1 GB operační paměti RAM. Podíváme se také na vnitřní úložiště. Tak, kde pak ho tady v nastavení máme, tady, tak vidíte, že pro vaše uživatelská data je volný zhruba 11,7 GB. Slot na paměťové karty, pokud se nepletu, tak u PhonePadu chybí, ale máme tady samozřejmě slot na SIM kartu. A my se pojďme podívat také na design a dílenské zpracování. Ta softwarová tlačítka jsou tady součástí displeje, to znamená, nemáme tady žádné kapacitní klávesy, ale jsou přímo součástí tady toho displeje. Kromě těch standardních tří systémových tlačítek od Androidu, tady je ještě speciální klávesa, která vyvolává takzvané plovoucí mini aplikace. Vidíte, že když si tady například spustíme browser, tak tady můžeme potom nad těmi aplikacemi surfovat na internetu. Funguje tady i kalkulačka, už jsme to viděli u jiných zařízení od Asusu. Na displejem potom máme hlavní telefonní reproduktor a tady nechybí kamerka pro videohovory. Zadní strana toho PhonePadu mám pocit, že je vyrobena z hliníku. Tady máme 3,5 mm výstup pro připojení sluchátek, hlavní systémový reproduktor a tady jsou potom dvojtlačítko pro regulaci hlasitosti a klávesa power. Asus se také na tiskové konferenci chlubil tím, že jeden mikrofon máme ve spodní straně. Sekundární mikrofon je potom tady nahoře, to znamená, společně se starají o redukci šumu během hovoru a ta kvalita toho hovoru by celkově měla být velmi dobrá. Vnitřní paměť tady jsem zmiňoval je volný zhruba 11,7 GB, je tam jinak 16 GB flash modul, ta přední kamerka potom má rozlišení 1,2 MP a na zadní straně tady kamerka pro focení nebo fotoaparát úplně chybí, protože zkrátka tohle to je tablet, který je není vybavený fotoaparátem, ale nabízí ten telefonní modul, to znamená, dá se z něj telefonovat. Co je dalšího zajímavého tady zmínit, tak samozřejmě máme tady nad Androidem Jelly Bean navlešené uživatelské prostředí od Asusu s celou řadou bonusových aplikací právě od tohoto výrobce. Správce souborů, je tady aplikace pro zálohování, různé multimediální nástroje pro práci s fotografiemi a další a další aplikace. Samozřejmě není to nic, čeho by si člověk usadil na zadek, ale je příjemné, že to tady Asus takhle dovybavuje a přidává tady tyhle ty bonusové funkce. Pěkně udělaná je i notifikační lišta, pokud jste viděli náš videopohled na Asus Padfone Infinity, tak tady je to podobné, opět zástupci pro vypínání a aktivaci jednotlivých modulů, případně tady můžete regulovat jas nebo si aktivovat různé režimy, outdoorový režim, kdy ten jas je vytažený na maximum, protože se očekává, že se právě nacházíte někde venku, tak aby ten displej byl dobře čitelný, a celá řada dalších a dalších vychytávek, kterými Asus vlastně tohleto zařízení odlišuje trošičku od konkurence a má přidávají mu tedy na hodnotě. Lákavá by měla být také cena, pokud se nepletu, tak by na českém trhu po přepočtu to vychází zhruba na 5,5 tisíce bez daně, takže možná 6-6,5 tisíce za tu 16 GB verzi, což si myslím, že je celkem prodejné a rozhodně se tedy jedná o zajímavé zařízení s možností telefonování. Takže tolik tedy náš pohled na tablet Asus PhonePad nebo tabletofon, chcete-li tablet, který umí telefonovat, a my se jdeme podívat na další zařízení.